Chodziła, to swicha. Nie, ona pewnie była z tymi kreszcie. Miał. A my kreszcie receptuła po nocach. Aha, Radka, proszę do pracy, aby kreszła mu. Rano zeszła do pracy. A my tylko, ja sam sobie już oblikała się, a czym zukana. Wzięła auto, a nie zrobiła ciało, nie? A to były mi. Perro! To się zjerał? Ja? A mi go się tak zjerał. To bym zamówała, czy to jest... Perro! Ty to toczysz? Jo. Ty ale už si zakeřný. Fedra? Fedro? Myslíš, že položím na zem, že zvítězil? Ale opět je pičus, hej. Kočka už nechce. Ne, to protože mu dává. Já to nebudu zase na to měnit, máme. A když jsi hrál, nebo ne? Už mu dala. Dám? Asi nemohl, protože on furt jede. Dej si. Pojď sem, už po něm skáče, už po něm skáče. No to bude ne. Proč to ho rozstředná, je proč jsi na kraj? Tak. Musí tě obolet. Dej zimu, jo? Už po něm skočil. Tady vidě? Jo, vidíš? Jo, úplně svítí. Na videu tady vidě. Úplně mu svítí obojek. Na krku. Fero, neho. Tak je neho, co byl už. Thank you.